Ahoj všichni, jmenuji se Petr a už 5 let pomáhám studentům s češtinou. Pokud se chystáte na zkoušku A2 z češtiny pro trvalý pobyt, jste na správném místě. Vím, že pro mnoho z vás je ta zkouška důležitá a možná máte trochu strach, ale nebojte se. V dnešním videu vám totiž nabídnu 10 praktických tipů, jak se na ní připravit a jak ji zvládnout co nejlépe. Ten test není jen o učení slovíček. Jde hlavně o pochopení češtiny v běžném životě. Pokud se budete řídit těmito tipy, vaše šance na úspěch se výrazně zvýší. Tak pojďme na to. Tip číslo 1. Zjistěte, jak zkouška vypadá. Nejdůležitější věc, kterou musíte udělat, je zjistit přesně, jak ta zkouška vypadá. Mnoho lidí se učí češtinu, ale nevědí, co se od nich očekává v testu. To je velká chyba, protože každá zkouška má svá pravidla a svůj formát. Zkouška A2 se skládá ze 4 částí. Je to poslech, čtení, psaní a mluvení. Každá část má jiné úkoly a pokud víte, co vás čeká, budete se cítit jistější. Podívejte se na web zkoušky a stáhněte si oficiální příručku. Také na našem Patreonu je 5 celých testů, které si můžete vyzkoušet. Linky vám dám do popisku videa. Doporučuji si tyto testy projít a udělat si poznámky. Zaměřte se na typy otázek a časový limit. Zkrátka, čím lépe znáte formát zkoušky, tím větší máte šanci na úspěch. Tip číslo 2. Trénujte na poslech každý den. Poslech bývá pro mnoho studentů nejtěžší částí zkoušky. Proto je důležité poslouchat češtinu co nejčastěji. Kromě kanálu na YouTube Autentická čeština je mnoho dalších možností. Například kanály Easy Czech nebo Slow Czech. Nebo běžte na iVysílání.cz a sledujte jednoduché zprávy pro děti na Dčku. Každý den aspoň 10 minut poslechu vám může výrazně pomoct při zkoušce. Tip číslo 3. Mluvte, mluvte, mluvte. Jeden z nejlepších způsobů, jak se připravit na ústní část zkoušky, je pravidelně mluvit česky. Nejhorší, co můžete udělat, je učit se jen pasivně a nemluvit vůbec. Mluvení je totiž polovina zkoušky a proto je nutné brát to vážně. Najděte si kamaráda, učitele nebo skupinu, kde můžete trénovat mluvení. Také u nás na Patreonu se tomu věnujeme a máme společné lekce. Nebo si aspoň zkuste mluvit jen pro sebe. Můžete si například říkat, co budete dělat během dne, nebo co jste dělali včera. Nebo si zkuste představit,
situace z reálného života. Jak byste si objednali jídlo v restauraci, nebo jak byste si koupili jízdenku na nádraží a tak dále. Tip číslo 4. Učte se nejen slova, ale celé fráze. Mnoho studentů se snaží učit list slovíček, ale pak mají problém sestavit větu. To je proto, že jazyk nefunguje jako seznam slov, ale jako systém frází a vět. Například místo toho, abyste se naučili slovo škola, učte se fráze s tím slovem spojené. Například jdu do školy. Děti se učí ve škole. Fráze vám pomohou mluvit víc přirozeně a rychleji. Navíc ve zkoušce často budete reagovat na situace, kde se fráze hodí víc než jednotlivá slova. Tip číslo 5. Pište každý den aspoň pár vět. Psaní je důležitá část zkoušky a přesto ho mnoho studentů podceňuje. Často si myslí, že stačí rozumět nebo mluvit, ale ve zkoušce musíte i napsat krátký text, třeba e-mail, nebo vyplnit formulář. Každý den si zkuste napsat několik vět. Můžete si psát deník, komentáře na sociální sítě nebo e-maily přátelům. Důležité je také trénovat správný slovosled a gramatiku. Čím více budete psát, tím lépe si zapamatujete správné tvary slov a strukturu vět. Tip číslo 6. Čtěte si jednoduché texty. Čtení pomáhá správně pochopit češtinu, ale také zlepšit slovní zásobu a gramatiku. Pokud čtete často, uvidíte, jak se tvoří správně věty a jak se používají slova v kontextu. Začněte jednoduchými texty, krátkými články nebo příspěvky na sociálních sítích. Pokud něčemu nerozumíte, zkuste si to vyhledat a naučit se nové výrazy. Tip číslo 7. Nebojte se chyb. Mnoho lidí se bojí dělat chyby a proto raději nemluví ani nepíšou. Ale chyby jsou přirozenou součástí učení. Každý, kdo se učí cizí jazyk, dělá chyby. Já taky. Důležité je se z chyb poučit a neopakovat je. Pokud vám někdo opraví chybu, neberte to jako kritiku, ale jako příležitost se zlepšit. Tip číslo 8. Naučte se fráze, které potom použijete při zkoušce v mluvení. Existují totiž fráze, které při zkoušce použijete téměř jistě a v mnoha situacích. Například u jednoho příkladu musíte dávat doporučení. Naučte se fráze jak na to. Pokud je na obrázku divadlo, naučte se frázi můžeme jít do divadla. Pokud je tam knihovna, použijete stejnou frázi můžeme jít do knihovny. Nebo při vyprávění v minulém čase pravděpodobně použijete nejdříve něco, potom něco jiného a na závěr nebo nakonec
to a to. Tip číslo 9. Naučte se ptát na věci, kterým nerozumíte. Pokud při zkoušce něčemu nerozumíte, zeptejte se. Samozřejmě česky. Například vidíte slovo dívka a nevíte, co znamená. Zeptejte se. Promiňte, nerozumím slovu dívka. Co to znamená? A dostanete odpověď. Také se ptejte. Můžete to zopakovat, prosím? Nebo můžete mluvit pomaleji, prosím? Důležité. Tip číslo 10. Při zkoušce žádný stres. Zkuste být v den zkoušky uvolnění a bez stresu. Uvidíte, že většina zkoušejících je příjemná, usmívají se a podporují vás. Hlavně přijďte včas a věřte si. A ještě jeden bonusový tip na závěr. Přidejte se do naší skupiny na Patreon. Najdeš tam spoustu materiálů, cvičení a také celé testy podle skutečných zadání. V nejvyšší kategorii se můžeš i zúčastnit takové lekce, což zvýší tvé šance na složení testu. Můžeš kliknout na toto tlačítko a dostaneš se přímo na Patreon. Děkuju moc za sledování videa až do konce a uvidíme se příště. Ahoj!